Tak, konečně přestalo trochu foukat, takže test hračky multikoptéry, no spíš hračky než multikoptéry, Xima X5SC. Prej, pane Vlázek, zkuste to, tam je asi něco špatně, jak to nelítá. Od prodejce k tomu byl dodaný 500 mAh akumulátor, ten se zdá, že je mrtvý. A pak tady tenhle, nevím kolik to má, 750 nebo kolik. Byly dva, jeden je úplně mrtvý. A tenhle zdá se žije, ale do vymezeného, protože je větší, do vymezeného prostoru pro akumulátor se dá nadspat jen s obtížema a v podstatě pak nejde vyndat. Proto s ním teď letím takhle na blbce, protože to nechci poškodit. No, takže jenom krátký test, jestli to lítá, prej to vůbec nelítá, no tak to vyzkoušíme. Tak. No, Mavic to není teda rozhodně, překvapivě. Tak kam nám to letí? Furt to letí trochu dopředu. Ale jo, asi by to šlo, no. Ty odezvy jsou hodně gumové na ten začátečnický mod. Tak jo, já se podívám, jak se zapíná kamera a zkusíme i něco s tím natočit, jak to natáčí. No, takže když se dá tenhle trim dolů, tak by to mělo začít natáčet. Na to, že to bylo vytrimované, to teď čistě couvá. Tak jo, takže trim zpátky do nuly. No, prostě. Teď mám skoro plný knipl dopředu, aby to letělo dopředu a moc se tomu nechce. Teď mám úplně knipl dopředu. A dopředu to v podstatě neletí. Ne, prostě to couvá. Mám plný dopředu a sotva to letí. Zkusím dozadu. Dozadu to letí ochotně, ale dopředu moc ne teda. A tancuje to ve vzduchu teda hrozně. No já k sobě budu muset přicouvat, protože to letí ani dozadu, co já vím. Chová se to tedy skutečně. No, pokusím se s tím přistát. A nevím, jestli je to standardní chování tady téhle hračky, nebo není, ale moje rada zní, snad abyste se tomu radši vyhnuli, protože teď mám plný knipl dopředu, jo? Tak zkusím to přetlačit trimem.
dělal jsem i při nastavení gear, jo, že si jako znovu skalibruji. Rád bych přistál na ten koberec, ale to je skutečně teda jebka neskutečná. No, stačilo. Reakce na knipli jsou tragické. Dopředu to neletí, ani dozadu. Trochu to letí do boku. No, víte, jak se říká, nejsme tak bohatí, abychom si mohli kupovat levné věci. Tak v tomhle případě, já nevím, možná je to jenom vadné. Je to, kdo to prodává, od koho to nešťastník koupil. Od RC obchodu. No, v tomhle případě to zas tak levná věc není, protože to stálo, jo, tak ve srovnání s Mavicem a s jinými DJI drony, jo. Někde to byla i faktura, já teď nevím, ale já nevím, 3000 nebo kolik. No úplně zadarmo to jako není. No, jak říkám, třeba jde jenom o vadný kus, ale co si mi říká, že ne. Osobně bych se tomu vyhnul. Čau.